Tak, vítám vás u dnešního videa, spíš takového testu, který jsem ještě nedělal, a to z jednoduchého důvodu, že se nesešli čtyři uživatelé DJI Avata. Tady na zemi teďka, jestli už to vidíte, jsou připraveny čtyři Avaty, z toho dvě v podstatě poletějou na Motion Controller, dvě poletějou na DJI FPV Controller, ale ono je to víceméně jedno, čím se to řídí. Ale hlavně jsou všechny čtyři Avaty teďka v FCC módu. A když to máte na 40 MHz, tak se vám tam objeví tři kanály. Samozřejmě, když to přepnete na 25 MHz, tak se vám tam objeví myslím 8 kanálů. Takže my teďka zkusíme všichni čtyři společně letět, protože ve třech to máme odzkoušený, s tím, že jsem zvědav, když jsou tam oficiálně jenom tři kanály na FCC, tak jestli si to dokáže ten systém mezi těma čtyřma strojama, třeba i na automatiku, rozebrat. Jo, pokud by to dělalo problém, což se dá očekávat, tak není nic jednoduššího, než jít na nižší 25 Hz. Tam pak máme k dispozici, myslím, 8 kanálů a už si můžeme vybrat třeba obkanál. Ale pak už není datový tok na obraz 50 megabitů, ale pouze 26, ale to je furt krásně letitelným, je to v podstatě letíte stejnou dálku, jenomže je tam nižší datový tok, tak aby se rozprostřel mezi všechny ostatní. Takže jsem docela zvědavý, za malou chvilku odstartujeme, máme tady čtyři kolegy, posezení, protože u toho prostě nebudeme stát, a poletíme prostě tady do lesa a zkusíme to, jestli to na těch 40 MHz pojede, když ne, přeladíme na 25 a každý si tam vybereme obkanál jeden a tam už to bude 100%, ale 50 megabitový tok, to mě opravdu zajímá, takže jdeme na to. Dobrý. Pojď nahoru a odleď doleva. A odleď doleva. Teď dvor. Já taky doleva, všichni doleva. Ne, takže možný tady mám. Mě to nechce letět, svině. Takže teď jsme všichni čtyři v lese. Jeden, vidím jednoho, druhého, třetího, čtvrtého. A teď mě řekněte, na takovouhle vzdálenost, 17 metrů, máte plný datový tok 50? 18, já mám 50. Já 18. Tak pozor, tři máme 50 a jeden má 18. A já mám automatiku, ty máš co? Já nevím. Ty máš automatiku, Honza má dvojku. V transmission. Aha. Já mám dvojku, to víš to pro, jo? Jo, to jsem se díval na brejle. Dej si automat. Jestli ti to pomůže. Jo, já mám dvojku. Automat. No. Auto. Tak, dej auto. A zlepšilo se ti to? Stále 18? Mm-hmm. Tak. Ty, ale nemůže to být s tím, že mám pátový ovladač? No, jako... Jako může to být. Může to být, ale... Jako... No, nemusí. Furt 18, no. Tak to nech tak a jedem. Hele, na blízku, jste tak budeme lítat jenom tady blízko nás. Hele, hlavně měj při ztrátě signálu visení. Hele, jenom tady kousíček. 50, už mám 50. Aha, tak to bylo asi, že jsme byli nějak v blbé konstelaci, blízko sebe. Já jsem letěl, ale ty se zastavil. Hele, tak někdo musí letět první a já poletím poslední. Mám zase 21, 26, 28, 28. Červený vrtule Jarda. Jarda, tak neutíkejte rychle, jo, ale nejde daleko, hradce. Jdem lítat jenom tady kolem. Ano, tady, jenom takhle do těch 100 metrů, do 50 metrů. Dobrý. Takže máte teďka dobrý datový toky? Já mám 50. Já taky. Takže jsme čtyři Avaty, tři jsme na automatickém režimu, jeden je na dvojice kanálu a ty zbylý Avaty si vybrali... A teď jsme se
všichni. Já tady letím za žlutou baterkou. Ano. To nevím, ale pokus je takovej, že dokážeme lítat 4 avaty v FCC módu tady perfektně po lese, což je jako dobrý zjištění. Nevím. Hele, tak si dáme sraz u toho vchodu, jak jsme vlítli, jo? Já tady někoho teďka vidím, jo. Takže tady si dáme sraz u toho vchodu. Jak je ten bordel na zemi. Ano, jak je ten bordel na zemi. A je tady stromeček. Tak, jeden vidím z Denála, tady je někdo. A třetí, čtvrtý, výborně. Dobrý. Tak teďka Zdenek poletí jako první. Tak otečte si za mnou a jedu. A já jedu jako poslední a všechny vás dokumentuju, tak. Tak jedem. Výborně. Musíš jet, Zdenku, jak zastavíš, tak jsme v tobě. Ale jo, tak, hlavně se letí se pomalu. Tak, teďka krásně natáčíme, jak vláček, 4 avaty v lese bez problémů spolu můžou letět. A to i přesto, že je k dispozici v FCC módu jenom 3 kanály. A přitom jsme se srovnali, máme všichni datový tok plnej, řídící signál je plnej a normálně nemám žádný kostičkování, žádný zádrhel v obraze, je to plynulý. Samozřejmě asi, když bychom odletěli extrémně daleko, tak už bychom měli problém, ale tady na vzdálenost takovou, jako lítáme 50 metrů, klidně bychom mohli jít trochu dál, naprosto v pohodě. A zajímalo by mě, jestli by šlo třeba 5 avat dohromady. Ale to je výzva, ale nemáme 5. s avatou. Jo, máme, ten je teďka na dovolené. Tak až se vrátí Jirka, tak s Jirkou poletíme v 5. Ve 4 je to lítatelný, úplně na pohodu, což je super. Teď jsem se zařadil za pane Zdenka. Já jediný mám na kameře ND filtr, který mě pomáhá proti tomu sluníčku, ale jak se otočím, tak vidím. To ztratil, no. Jak se letí zpátky k nám, tak je to úplně černý ten obraz. Tak jediná možnost, jak z toho ven, je nastavit si kameru na manuál a říct, že chceš světelnost takovou nebo makovou. No, jak se otočím od nás, tak je to vás dobrý. No, tak si jde automat, no, automat na kameru a bude to dobrý, to bude reagovat automaticky. Já furt letím za Zdenkem. A tam je někdo další, třetího vidím. No, to je po vás. Aha, kdo je to tady? To já. Výborně. A kde je ten čtvrtý? Jo, tak počkejte tady, zůstaňte, asi vás tak budu oblítávat pěkně, to se mě líbí. No, já nechápu ten styl letu, no, tam letíme a ty obrazce, no. No, tak někdy to zakostičuje, no. Ale my, obrazce jakože... Nerozumím, jaký obrazce. Neodhadnu, kam letí. No, protože letíš třeba rychle, jo, pomalu, nebo já nevím, strašně... To se, takhle, to se musí člověk naučit, jako... Jako... Tak buď budeme dělat okruh doprava nebo doleva. A to je jedno, tak se dívej, kam letí před tebou. Dobře. Takže teď vás tady mám pěkně všechny tři pohrobat, je skvělý, tak už bychom mohli někam letět. Takže já jsem opravdu těma letím. Letím. Takhle. Letím dopředu. Já stále letím pomalu, já bych to stíhal. Který jsi teda? No první tu. Já jsem... Možná, že mám na baterce žluté obdel. Počkej. Každý... Děláte mě? Jo, dobře, tak pojďte za mnou. Stíháte mě nebo co? Teď jsou za tebou, jo, já jo. To nevím, jestli jsou za mnou, vidíš, já se otočím. Hele, někdo je pode mnou, dobrý. Takže 3, ano, výborně. Jo. Honza je někde mluví. Ne, ten je už... Já to podvává, no, tak když se letí a najednou se zastaví, tak se zastav taky, no. Je, slyšíte to, vážení diváci, ta konverzace tady je úplně groteskní. Ale pozor, teď už se dělá vláček, já vás sledu, výborně, už to letí. Mám letět rychleji? Ne, pomalu, protože tady ostatní jsou... Jo, říkej, doprava, ano. Doprava, no tak dobrý, doprava, teď letím rovně. No, hudá. Podle příkopu. Jo. Je, to je krásný, jak vás tady všechny mám, to je krásný, to je romantika. No, vidíte, že letíte pěkně za sebou jak kačátka.
Takže... Jardo, předjíždění doprava. Vleva mě předjíždějí, ne? 4 avaty v lese, jo, tak to můžu. Letíme 7 metrů za vteřinu. Jsem kilometrů za hodinu. Jo, 7 metrů za vteřinu. To byla raketa. Letím rovně, půjď, jo? Jo, to nejlepší. Au! Dobrý, teď jsem tam, dobrý, dobrý, hezký mě, krásně mě tam předletěl. Je, a teďka si vás prohlížím, moment. Jo, po to zenko, po to dřevo. Pod to dřevo chcete? Jo. Mně se to kostičku, pozor. Aha, tak jsme, tak teď jsme blízko sebe. Jardo, dobrý, letíte? Bordel, mě to kostičkuje. Aha. Tak nesmíme být asi úplně blízko, nebo je tam nějaká konstelace? Asi si křížíme dráhu signálu, no? Kdo letí první teď? Já ne. Tak letí. Já jsem nad cestou. Tak letí, no já jsem za tebou. Dobře, tak jo. Já taky. Ale říkaj teda doprava, doleva. Tak jo. Teď mě to za kostičkou. Teď taky mě trochu. Chvíla má to za kostičkou. Hele, ale úplně v klidu. A mě teda hrozně. Tak už dále letíme. Stop, stop, zastav. Otočit se, otočit se. Zpátky. Tak, teď jsou první já, kdyby vás to zajímalo, no už nejsou. Je na tebo, nade mnou, no, to cítí. Tak šup, podleďte mě. Ne, leď, říkáš, že bych první nebo co? Ať je Jarda. Tak Jardo, běž. Letím za Jardou. Jarda. Počkej, kdo je toto? Teď jsou já, teď jsou pod vama. No, tak mě už to tady hlásí, pod vama. Low battery. 39%. Takže já jdu domů. Já 25. Ty ale dobrý, teď co tady za dvouma, to je Honza a ten, tak vy ještě leďte, dobře. Já mám letět. Hele, vyleď z lesa na louku. Leď, kurva. Nejlepší je letět od nás. Na louku? No, na louku vyleď, tam je prostor. To nechce vrátit se domů, ani nereagujete, to svině. Už svině. Tak já letím dolů po cestě a valím parku. Jo, jasně. Takže, aby jsem to zhrnul, let. 4 avat úspěšně proběhl až na to domlouvání, ale vidíte, že i 4 avaty v lese se dají na 40 megahertzovém toku bez problému provozovat, což je dobrý zjištění, takže zábava o to může být zajímavší. Teď už jenom stačí tak nějak sladit 4 lidi, aby letěli nějak kulturně, ale to už se vyladí v dalších testovacích letech. Tady vidíte 1, 2, 3, 4 piloty a tím končím tenhle test a těším se na vás u dalšího videa na viděnou.